Začíná magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled toho, co nás čeká. Blíží se tradiční českobudějovická zeměživitelka. Po loňské pauze se letos bude konat 47. ročník. Správa a údržba silnic Jihočeského kraje má nové pomocníky na sečení trávy. U silnic pracuje 5 strojů ovládaných na dálku. A na zahradě českobudějovické hvězdárny se objevil velký model planety Mars. Vidět ho můžete do 26. srpna. Českobudějovické výstaviště se připravuje na další ročník známé výstavy Zeměživitelka. Letos se představí přes 400 vystavovatelů a návštěvníci nebudou muset předkládat potvrzení o bezinfekčnosti. 6 dní plných zajímavého programu, nový pavilon a stovky vystavovatelů. Taková bude letošní Zeměživitelka. Blížíme se k těm číslům od roku 2018-2019, současně dobře se pod nějakých 500 vystavovatelů. Předloni vlastně bylo 123 tisíc návštěvníků cirka, takže v letošním roce myslíme si, že ta chuť vlastně těch lidí je tady veliká, takže nebudeme moc vlastně pod těmi čísly, které byly v předchozích letech. Lidé se mohou těšit na rekordní množství koní a novinkou bude rychlostní soutěž ve stříhání ovcí. Je to veliký signál vůbec všem vystavovatelům v České republice, protože je to největší akce v této covidové době a jsem přesvědčen o tom, že se to zvládne. A je to i největší poděkování našim zemědělcům a potravinářům a chci poprosit všechny občany, celou veřejnost, aby je podpořila, aby nakupovali české, moravské, slezské potraviny. Vstupenky na živitelku si mohou lidé kupovat online, aby se předešlo frontám u vstupu. Výstaviště využije také vstupní turnikety pro lepší sledování počtu návštěvníků. My jako ministerstvo zemědělství máme velkou radost toho, že se letošní ročník Zeměživitelky uskuteční. Chci poděkovat veřejnosti, že dodržuje opatření, díky tomu vůbec to můžeme uspořádat. A očekáváme velké množství návštěvníků i s ohledem na ta hygienická opatření. Budeme nabádat návštěvníky vlastně, aby dodržovali rozestupy v uzavřených prostorách, aby měli nasazené roušky a budeme regulovat vlastně u pavilonu, kde je ta kapacita vlastně nižší, takže budeme regulovat počty maximálních návštěvníků, kteří můžou do těch pavilonů vstoupit. Stánky vystavovatelů budou mít 2metrové rozestupy. Lidé pak budou muset dodržovat rozestupy 1,5 metru. U vstupu nebudou požadována potvrzení o bezinfekčnosti. Eliška Piskačová, Jihočeská televize. Správa a údržba silnic Jihočeského kraje rozšířila svůj vozový park. Silničáři nemají jen sypače a rolby. S údržbou okolí silnic teď pomáhají i díky příspěvku od Jihočeského kraje nové sekačky. Tyto nové pomocníky teď můžete potkat na šikmých svazích kolem jihočeských silnic. Dálkově řízené stroje ocení zejména zaměstnanci správy a údržby silnic. Doteď se museli svahy dosekávat ručně. To znamená, že jsme na to používali křovinořezy a i ty lidé, ty pracovníci se museli i přivazovat, což je nebezpečné. A zkuste si třeba na zahrádce doma vysekáte chvíli a dost to fyzicky namáhavý a ty pracovníci, když takhle mají tuto činnost provádět třeba 8 hodin v kuse v tom náklonu, jaký jsou, tak je to časově náročný i fyzicky pro ně, takže nám to hodně práci usnadní. Velkou výhodou těchto strojů je i zpracování porostu. Dříve museli zaměstnanci posečenou trávu ze svahu odstranit, aby dlouhá stébla neucpávala kanalizaci. Teď zůstává vše na místě. Jedná se o ty svahové sekačky řízený rádiem. Mají operační dosah tak 300 metrů. Šíře záběru je asi 1,6 metrů toho sečení. Sekají ve svahu nebo na náklonu až i 55 stupňů. Tyto sekačky budou udržovat okolí silnic po celém kraji a výjimkou nebudou ani silnice první třídy, které spravuje ředitelství silnic a dálnic. Ty tělesa ty jdou využít i variabilně, jde je využít třeba na nástavbu, na štěpkování, na odřezávání pařezů, frézování, jo, na různé zametací nástavby, tam jdou připojit a podobně. Takže je to takový variabilní stroj, který nám hodně usnadní práci. Multifunkční stroje budou pomáhat všude tam, kam nedosáhnou ramenové strojní sekačky. Eliška Piskačová, Jihočeská televize. Na zahradě českobudějovické hvězdárny přistála planeta Mars. Jde o 4metrový trojrozměrný model, který můžou lidé zblízka prozkoumat. Zároveň se o rudé planetě dozví plno zajímavých věcí a můžou si ji i vyfotit.
Hvězdárna v Českých Budějovicích si pro návštěvníky připravila pozoruhodné astronomické překvapení. V těchto dnech se totiž mohou lidé k Marsu přiblížit na dosah ruky. Jsme si říkali, že Mars je prostě letos v kurzu a že by teda bylo dobré připravit pro veřejnost a pro zájemce a astronomy nějaký takový prázdninový setkání s Marsem. Musíme vlastně nějaký průměr skoro 6800 kilometrů smrsknout na 4 metry. Těch sond u Marsu bylo hodně. A když jdete do detailu a chcete mít vlastně data z celého Marsu od jedné sondy, tak najednou zjistíte, že ono to nejde. Že vždycky každé sondě něco chybí. Takže je potřeba vlastně ta data zkombinovat. Jenže každá data mají jiné rozlišení, takže se všechno musí přepočítávat. Trojrozměrný nafukovací Mars si budete moci prohlédnout opravdu zblízka. Uvidíte tak detaily jeho povrchu, včetně nejvyšších hor, hlubokých údolí i kráterů a také míst, kde přistála kosmická vozítka. Výrobce těch dat na tom několik měsíců dělal, aby ten Mars vypadal tak, jak vypadá, aby byl krásně detailní a aby byl všude stejný. I pro odborníky je Mars stále záhadná planeta. Vy se o ní ale dozvíte spoustu zajímavostí, a to v rámci tématických pořadů, které jsou součástí akce. Pro ty, kdo mají skutečně hluboký zájem, tak potom už jsou pořady v planetáriu na téma Mars, ty jsou na našem online rezervačním systému. Mars je takovej, jak je to bůh války, tak on se brání. Takže vlastně to je planeta, kde nejvíc sond nedoletělo. Takže asi třetina sond, která se připravila na výzkum Marsu, tak nikdy na Marsu nebyla. Protože se jim vždycky něco záhadného stalo, takže opravdu je to záhadná planeta. Každý den po setmění by se měla rudá planeta rozsvítit. Když bude ale špatné počasí nebo bude foukat silný vítr, zaměstnanci hvězdárny Mars raději schovají. Pokud nám bude přát počasí, aby mohl být před tou devátou tady ještě pořád vlastně vystaven, tak ano, má osvětlení vnitřní, takže bude nám tady opravdu zářit. Už dopředu můžu slíbit, že budeme i během podzimu připravovat sem tam nějaké další setkání s Marsem. Mars můžete na zahradě Českobudějovické hvězdárny vidět každý den, a to až do 26. srpna. Lucie Mašková, Jihočeská televize. Magazín je u konce. Další díl uvidíte zase za týden v pátek. Na viděnou.